Ostrovští fotbalisté v druhém domácím zápase nenavázali na úspěch z minulého kola a hostům ze Sedlčan podlehli 3-1. V sobotu 18. března odehráli fotbalisté FK Ostrov 17. kolo divize A. Kvůli vytrvalému dešti se utkání odehrálo na umělém povrchu, který sedl lépe hostům ze Sedlčan. Ve 14. minutě se Sedlčanští dostali k míči. Přesná přihrávka na Hase skončila za zády domácího gólmana. Po necelých 4 minutách se Dominik Němec dostal do brejku a přesnou střelou poslal hosty do vedení 2-0. Ostrovští byli hrou hostů zaskočení a nebyli schopni se dostat do větší šance. První poločas se nám moc nepovedl, hlavně začátek utkání. V 18. minutě už jsme prohrávali 2-0, myslím si, že to byly naše velké chyby. Takže uvidíme, jak do druhého poločasu, ale momentálně to není moc dobrý. Do druhého poločasu vstoupili lépe opět hosté. Po 5 minutách hry pál stopér Vistic z 20 metrů a jeho rána byla přesná. Sedlčany se dostali do tříbrankového vedení. V 59. minutě měli domácí 2 šance. Bohužel ani jednu z nich nedotáhli do zdárného konce. Největší šance na snížení přišla v 76. minutě, kdy se k útoku odhodlalo ostrovské trio Dušek, Liška a Diviš. Rána Duška však šla přímo do rukou gólmana. Nakonec se ostrovští diváci přece jen gólu dočkali. V 81. minutě snižoval po standardce Jan Tolar. Skóre 3-1 už se do konce zápasu neměnilo. Nakonec jsme prohráli 3-1, moc dobře se mi to nehodnotí, protože jsme šli do utkání, že chceme zvítězit. Soupeř byl o jeden bod jenom před náma. Bohužel jsme prohráli po našich chybách. Hned na druhém poločase na začátku jsme opět dostali branku, špatnou branku, kde jsme to nepohlídali, tu střelu. No, potom jsme soupeře zatlačili, ale to už asi nestačilo. Další zápas odhrají fotbalisté FK Ostrov venku. Čeká je jeden z nejtěžších soupeřů FK Motorlet Praha. V 19. kole přivítají doma SK Janov, kterému patří předposlední místo v tabulce divize A. Šance na zisk 3 bodů je tak velká.